Mladý kluk, talentovaný, má možnost jít do Barcelony, povedme si úprimně Barcelona, Real Madrid, stále to rozpráváme to je prostě ten vrchol futbalovej scény on to s nimi rieši, všetko prostě jde jako má ale nakonec si pově, ty vole tak já to mám ponuku o Tottenhamu tak idem do Tottenhamu <laughs> To je velmi zajímavý jakože upřímně já to ani úplně tolik nechápu jakože na jednu stranu jasně Tottenham je menší tým, větší šance, že budeš hrát a tak dále, tomu všemu rozumím na druhou stranu, Barsa a problémy jakoby s financema, to znamená, že oni vlastně musí dávat šance mladíkům, nebo jsou do toho tlačení, aby, aby dávali šance těm mladým klukům. Jediný, když fakt hledám nějaký důvod, tak si říkám, hele, prostě to hraje dobrý fotbal, dávají tam šance i těm mladým, takže možná, že mu slíbili, že třeba v uvozovkách to postaví okolo něj, to se samozřejmě jako mohlo stát. Zatímco v Barceloně furt tam máš Pedriho s Gavim, který vždycky bude.